A na to, abyste získali tuhle tu druhou květičku, ježíš, co jsem to... Nevím. Ty na tu jako fakt nevidím. A jako tady se zastavil a nějakým způsobem si jako jaší. A já nevím, jako jestli se jaší, že jako třeba našel toho Tynana a já ho nevidím, protože jsem nějak jako slepá. A nebo jestli se jaší, protože je retardovaný a je rozbitej. Jsou tu středeční aktulky, na který vyhrály barvičky limetková zelená, baby blue a zapomněla jsem si sovičku. Tak ještě moment. Rychlý běh do stáje. Já jsem koko. Na pokračování orvických koní, takže tady se teďkom spavnul kuň bez... Dobře, nebudu to komentovat. No pojď ty, vohavo. Ježiš, jak čumí. Pane bože. Co jsem se to koupila? Ty zuby. Ježišmarja, ten pohled, co mi hodil. No tak... Asi právě začínám litovat. Ježiši, tady jsou uřízlí ty rousy. On má děuru v noze. No tak to ne, já nechci kripla. Když to vidím, já se toho reálně bojím. Já si koupím toho sportáka, protože ten rousy nemá. Opovaž se nemít nohy. Já tu mám kostku. Tři. Tak nic. To je můj první Mustang druhý generace, když nepočítám Spirita, který ani nemá ty výkopy. Takže... mám Mustanga. Vůbec nevím, co to mám za obláčky kolem sebe. Jestli moje postavička jedla fazola nebo něco takového, vůbec nevím. Ale když se přiblížíme, tak nám uteče. No tak ten se s tím fakt jako nemazlí. Hele, ti koníci jsou dneska nějací klidní. Tady ho rovnou po... no tak to byl fakt moc pěkný záběr. No nebudu to komentovat. A ještě jde na místě, že jo? No jako nějakým způsobem tenhle pomalým se posouvá. Tak opět jsem jedla fazole očividně. Takže pozor na to, pokud se naplní celá, tak... Já na toho vola nemůžu kliknout. A už. Koník získal důvěru, já jsem mu pohladila oko. Na outfit na dnešní barvy. Co? Na outfit na dnešní, cože? Ježiši Kriste. Dobrý, mám první film na únor. Můj kuň už tady koukám, je dost unavený z mýho předslovu mýho úvodu. A zase... Nezívej ty potvoru jedna. O můj bože, Ježiši Kriste, tady máme sbírat světlušky. No tak to mě... O můj bože, ano, máme pozbírat 30 světlušek, to je hustý. Potom první, co jsem si zajela, si myslím, že jako mě nemůže nic tak hezky jako překvapit, jako tam ten... OK, a slečny teda odchází pryč. Děvčata musí mít dobře promočený kalhoty, jak se tady brodí tou vodou, protože CC Creation, já jsem si toho koně dala takhle jako do té vody, aby jakože to vypadalo hezky a on tam šnorchluje. Můj bože. No, tak, tak toto. Tento je úplně jako zatím za mě nejlepší, nejhezčí úplně. Můj bože, tento je fakt jako top. Tady máme opět lonžování vlastně bez zkušeností, jen tak třeba pro roleplay. Bože, chody, nyní ty rychlosti, no tak teď mi zrovna zatáčel. Bez start jeden. Dobrý, ty máš štěstí, když mi jde. Jak vlastně se vám... No. Ty jsi šmejt, jak se vám bude dařit. Tak tenhle ten kůň je extrémně neposednej. Toto se divím, že mi to vůbec přijalo. Ty jsi hroznej bastard, musím říct. Opovaž se dělat kraviny. No teď mi zase zpomalil úplně do kroku, já jsem ho dala jenom jednou do klusu. A jeď ty potvoro jedna líná. A já jsem zapomněla zpomalovat. Toto nebyla chyba tentokrát koníka, to jsem já zaspala do podolu. No tak ty jsi... Já jsem se soustředila úplně nic jiného než na rychlost. No teď. No a podívejte se, jo, dneska mi to absolutně nejde. Vůbec jako se nejsem schopna soustředit.
stačí, jak ten kůň prostě zablbne. Zpomal. A mě to fakt jako úplně rozhodí. Volk, já jsem to promačkávala. Ty šmejde. Já teda, co postrádám, tak je očíčko, takže jej. No a to je přesně o tom mluvím, jo? Vy si tady takhle budete hezky klusat, jakoby nějaký roleplay a teďkon se vám tady zjeví tohle z toho. Jo. Běžící panáček na místě, kilometrový otěže, no prostě nádhera, jako to chcete takovýhle záběry, prostě do roleplay, to chcete. Já nevěřím tomu, že jsem tak neschopná. Teďko bych chtěla, ježiši, oh shit! Dobře, a teď mám jako jak vyjet, ty chytrá. Pro boha živýho. Jo, takhle. To zní, jak když praskáte bublinky v té bublinkové folii. Jo, jinak já ho asi osedlám ještě. Ježíš, sorry, dostal podržce. Osedláme ho. Jo, tak to je pěkný nápad. Uvidíme, jak skáče sám. Jo, jasně. Skáče sám. Povídali. Já se omlouvám, koníčku. Já to nedělám schválně, já jsem jenom dement. OK. Musím říct, že kůň ani automatically, ani ručně, jo? On je prostě, on je prostě buldozer. Lead, pojď, já si tě vyvedu takhle. Nepojdeme tentokrát na prasáka. Já jsem se tu nějak zasekla. Já to seru. Dobře. Tady ten kůň vypadá, že by mohl mít nějaký jako skokový ambice. A nebo taky ne. Ty brďo! To je pokrok, lidi, to je pokrok. Sice ten skok vypadal fakt jako nejvíc postiženě, co jsem kdy viděla. No to tady rozkope. Pojď, ukaž nám to ještě. Tady nejseš na drezuře, vole, ty máš jako cvalat nebo něco. On tu skáče jak horská koza. Prosím tě, ty nejseš kamzík. Mně se strašně líbí, jak jako chodí z boku. Ona jak... Tudum, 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 tudu, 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 tudu. Jo, ježiš, no tak to bude. To bude parádi. Ježiš, ono to hrozně houpe. Ono to hrozně houpe. Pane bože. Hele, ale to vypadá fajn. Já si myslela, že to bude jako větší tragédie. Já si myslela, že to bude nějaká jako... co provedl? Koníčku? Počkej, teď nevím, co je první pohled. Že mi to úplně nějak rozbilo. Mně se rozbil první pohled. No, takže tolik z dnešního videa, doufám, že se vám videjko líbilo. Já jsem nějak rozbila první pohled. Ježiš, ale to strašně houpe. Já se strašně omlouvám za bolesti očí, ale ono se to takhle houpe samo, já to nemám jakoby jak ovlivnit. No, podívejte se na toho kreténa. Já ho budu pobízet mezerníkem. Pojďme to zkusit. Koníčku, ty jsi prý skokán. Já jsem neslyšela žádný škobrtnutí. Neslyšela jsem žádný to, ani nic neodletělo. No hele, podívejte se na to, jaký jsem profík najednou. Já si myslím, že bychom mohli zvednout překážky, co myslíte? Sebevědomí až do nebes. No ty bláho, on to skočil. No ty jsi frajer. No teďka to je queen, vlastně to je holka. Tak seš... Ale jako trénink to nikde ne... Tak já jsem kráva. Jsem se zničila šířkovou. Jedinou šířkovou, co tu mám, jsem se zničila. No tak jako chcete mi říct, že z prvního pohledu skáču líp, než jako... Jo, on skočil sám teďkon. No tak ty jsi špašák, ok, tak já se tu šteluju, ty jo. Připravuju se, odpočítávám kroky a on to skočí sám, no tak změnit. To je pasáž! To si děláte prdel! To jsem nevěděla! A ještě piafa, no tak to mě poser. Ach, tady co? Open door. Ježíš, pomoc. Hors,
To aha, tu si můžeme vytvořit koně. Ty brďo, a víte, co je největší prdel? Že fakt ten kůň má péro. Já jsem ještě neviděla koňskou hru, kde by byl hřebec jako odklisny takhle k rozeznání. Kterýho si... Jasně. Zkusíme si trošičku jako... rychlejš. Jo, OK, tak to se nám nepovedlo a nevím vůbec, jak toho koně Já jsem nic neudělala. Já ti říkám klus. On nechce. Tejdy. A už kluše. A tady to končí. A já nevím, nebo nemám jít obráceně zas ty vole. Tak, já vůbec nevím, jak je ta úloha dlouhá. Ale v mým podání, v mým profesionálním podání, bude dvakrát tak dlouhá. Táme máme zase trot. No tak to mě potěš, tyjo. Fakt. Tak to se... to zase bude. Hele, pojďme přejít takhle. Ne? Já jsem, a už, no pozdě trošku. Hele, kentr, máme tu první kentr. Tak si nacváláme. Nenacváláme. Už nacválal, no ježišmara, až se mi teď z toho splašil nějak. Jako musím říct, že takhle ta drezura je fakt strašně povedená. Nevím, jestli toto je. OK, a už jsme zase u toho. Už klušeme. No skoro mám fakt jako bídný na rovinu. Fakt jako bídný. A zase jsme u toho postiženého klusu, jestli z toho mě jebne. Nebože, dej, ať už je to konec, už jedeme do středu, už by tady mohl být pozdrav a nazdar. No to byl pain, to já radši nebudu zdravit, já zahambeně rychle teďkon odtryskám pryč. A můžeme se podívat, za ten kůň se může plavit. Dobře, tak právě na tuto otázku jsme dostali velmi rychlou odpověď. Jakže jsi čtyřko, jo? No, kam zmizel? Nechce to? Jo, on, kameny! A teď ten tu odložil, hele, on Yeah. Nesebral. Kejte, maky, aha, ty to nosí krystaly nějaký. Jo, počkej, já jsem přetížená. Tak to jsem v prdeli teďkon. Yeah. Ah, tak, makej. Ježiš, to trvá tak dlouho, ten krumpáč, nebo? No jo, ale držet to musíš. Jo, takhle! A oni ti ty pokémoni chodí na pomoc, to... Oh, pupí! Hele, pojď sem, ty malej kulatej, pojď mi pomoct. No, no, jen makej, díky. Ježiš! Promiň, já jsem... se ti nechtěla takhle odhodit. Ježiš, ale takhle to já chytám tady toho kokota. Pojď se, kdo má tata ťutíka. Kolik mám? Ne, jedného. Taky fifiček. A to je další a všechny zotročil. Jdeme pro slepici. Čikipi. O, čikipi. Bodni ho, musíš ho oslabit a on kvěčkom hodit toto. Oslaboč. Čekaj, já musím najít ten klacek. Já ho nemám, já jsem se ho nevzal. Tak je dodr, prostě, ale sekero. A tenhle vodil, Vajíčko jsem dostala. No. He, další jde, počkej, vajíčko na tom to zkus. Já si to na něm vyzkouším. Jeden, dva, a čímže to hodím? Kve. Kve. No, ale se trafit tím kvečkem. Oh. Zde se to ukáže, jaký máš šanci odchytit. Jak přišli naštvaný. Je, to je hezké. Pokeball, kurva. Zbavit, můj drahocený pokebal. Najdu ho tam, když tam jako době. To byl pokebal, jsem zahoj. Kurva. Jak já si udělal druhý. Zase jsem lezal do ty čestky. Jaký blbec postala takhle debilně tu. Jo, dobré, už Ježíš, ne, přestaň to házet tu slepici furt. Ježíši, vypadni vole. Ježíš, to jsem chtěla skočit za tebou a pak mi došlo, že ty máš nějakou plachtu, tak to ne. Ježíš, hele na něj. Co chtěla? Ne, však ocáskem vrtí. No, nekalo. Chudák, aha, já myslím, že si hraje na pštrosa. Ten stále na Ježíš, jo, mám ty...
Já furt vyhazuju tu slepici, to tlačítko mě úplně štve. Jo, aha, já jsem vyhodila další vykraftěný pokebal, já se z toho poseru. Já jsem zahodila mě dva pokebaly jen tak jako do luftu. Je, au, to bude bolet, dobrý. Ježiši, ať tu pomoc, to je krásné. To chci. To mě nezajímá. Mám superbál, máš superbál? Mám velký... Tak zkusíme oslabit. Zkusíme. To je pěkný. Jo, aha. A jo, tu, já jsem... Co? Tak to asi ještě chvilku ne. Tu jsou ohlící lišky! Šestka! Tamhle, jo, to co je, koukej mamut! O můj bože! To je krásné! Já to chci! Viděl jsi ho? Ježiš, ten je krásný. Tu je jelen! Do prdele, ten je asi... A kurva, to si... Ježišmarja, nepromiň, já jsem nechtěla. Ne! Au. Já, kde jim utíct, nebo jsem mrtvá jako už automaticky? Opomně mi tak, ohně. No tak to ne, tu je nějaká fluffy kočička. Ty vole, čum na ní. Kremisy, tady dívej. Jak se ti líbí? Ne. Já jsem to vyseru. Já si prdel, já jsem vyhodila ten poslední pokebal. Není možný, že jsem tak... Jejo! A on je tak hezkej. Ježiš, tam nějaký žalud. Co je? Taky blobík. Ježiš, tam je vzadu něco je. To je pudl! Nějakej! Či to lama? Melpaka, to je lama. O můj bože. Tam je něco modře zářícího. Vypadá tak vajíčko, dívej. To je vajíčko, to je Elsa vajíčko. Oh, frozen egg. Oh, tam je čiu, dívej, lítací. Oh, líták. O můj bože. Líták. Oni mají bouchačky, já tady mám tlacek. Vajíčko. A čučuk, pojďme se, jaký fialý vajíčko. Legendární, epický. To bude určitě jaký shiny. Je možný, že to je zvíře nemůže ven. Až jo, už se puflo. Musím ho chtěla pro... A tu je. Jaký plamínek vodní na hlavičce. Oh.